Tak hezký večer. Vítáme vás všechny tady v sále ve Skavockém institutu v Praze na Staroměstském náměstí a zároveň i ty, kteří nás sledují, ať už v přímém přenosu anebo ze záznamu. Vítáme vás na debatě, která je poslední z letošní série debat, kterou Spolek Off City, Pardubický spolek, který se zabývá veřejným prostorem a uměním ve veřejném prostoru, pořádá společně s Tuke TV, nezávislou romskou televizí a platformou. A debata, která tento náš cyklus uzavírá, se, jsme ji nazvali my versus jiní kulturní nadřazenosti. Budeme hovořit o tom, jaké obrazy, představy o sobě vytváří současné české umění a kultura ve vztahu k jiným kulturám a nakolik je fyzický, veřejný, politický a symbolický prostor České republiky otevřený a respektující vůči jinakosti a odlišnosti. Uh, tuto debatu budeme moderovat uh, společně uh, s Alecí uh, Sigmund Hra Hrákovou, která je uh, žurnalistka, publicistka a spoluzakladatelka uh, TUKETV a hosty postupně představíme. Děkuji moc, Šárko, za slovo. Já jsem velmi ráda, že tady dnes můžeme být a představím taky Šárku. Šárka vede spolek Off City, je to kulturní aktivistka, vede taky pardubickou galerii Gampa. A jsem moc ráda, že můžu představit taky naše dnešní hosty, kteří jsou ti hlavní dnes a budou na toto téma dnes s námi diskutovat. Jako první Emilia Rigová, vizuální umělkyně, tvoří také pod pseudonymem Barry Raklory. Je to absolventka Akademie výtvarných umění v Banské Bystrici, obor Socha. Zabývá se tématem kulturních a společenských stereotypů a také politikou těla. Byla oceněna jako vůbec první Romka prestižní cenou Oscar Chapan Award v roce 2018. Získala také Roma Spirit v roce 2018. V roce 2020 pak cenu Muzea romské kultury a aktuálně vás můžeme pozvat na její výstavu v Mumok Galerii ve Vídni na Neoda Lavutaris Who Will Play For Me. Tak děkujeme, že jsi s námi. Já ja musím něco k tomu doplnit, lebo jednu cenu jsem získala v 2019 a ta bola cena od starostu obce Cífer, z které a Dopeníme Musela jsem ju Už keď jsou tu tie ceny, tak hovorme o nich o všetkých. Já ja si to poznačím, vždycky to budeme dávat do těch medailonů, to je ta nejzásadnější. <laughs> Vedle Milky David Tischer, herec, režisér, aktivista, taky zakladatel organizace AraArt, která se zabývá pořádáním kulturních akcí se sociálním přesahem a také šíří povědomí o romské LGBT plus komunitě. Tematizuje stereotypy a předsudky jak na straně majority, tak i uvnitř romských komunit. Věnuje se divadlu utlačovaných, je to divadelní režisér za roli v představení můj soused, můj nepřítel získal, byl nominován na cenu Alfreda Radoka v kategorii Talent roku 2011. V současnosti hraje v divadle Husa na provázku, v představeních Gádžové, Dou do nebe a Bídníci. A v roce 2018 tedy obdržel cenu Muzea romské kultury a v roce 2019 pak cenu Františka Krígla. Jsem ráda, že jsi s námi, Davide. Dobrý večer hostku představím já, to je Tamara Moises, vizuální umělkyně, aktivistka, absolventka Akademie výtvarných umění, ateliéru nových médií a zároveň i doktorantka téže akademie. Věnuje se tématicky postavení menšin, xenofobii, rasismu, nacionalismu, kvír tématice a konfliktům na Blízkém východě. A jsme rádi, že i je Tady máme dva členy Románe Kále Pantera umělecké skupiny. Takže tak vítám. A já na to děkujeme. A je... Promiňte, Tamara, Já na to navážu první otázkou, takovou vlastně vykopávací pro vás všechny tři, protože se pohybujete v kulturní oblasti, která bývá označována jako aktivistická, tím, že vstupujete do veřejného prostoru s tématy, které reprezentujete. Tak jaký pro vás. Um, tohle nějaké označení má smysl, jaký má význam. Jestli můžete nějak v krátkém úvodu, třeba v třech minutách popsat uh, tu svou uměleckou pozici, ze které pracujete. Můžeme klidně začít s Milkou. Tak já doufám, že nebudem nějak dlhá potom a zastavte, alebo možno, že budem úplně ticho, nevím ještě. Ale z toho, z jaké pozice prehováram, je různé. A posledných deset rokov uh, je tu David Tischer, který založil Ara Art a majú 10 rokov tento rok, ale aj Barry Klory má 10 rokov, teda moje alter ego, ktorým uh, v nějakém nejakom zmysle tematizujem uh, jednak postavenie romov vo všeobecnosti, v európskej kultúre, ale hlavne také tie konštrukty, ktoré sa týkajú identity vo všeobecnosti. A keďže uh, rozprávám z tej pozície Barry Klory, že je to taká ta zmiešaní na dvoch svetov, teda ten majoritný aj ten minoritný, protože ona je vlastně z oboch naraz a prehovára kriticky aj na jednu, aj na druhou stranu, tak to nemôžem jednoducho určit, že z akej pozície. Ale možno sa vrátím na začiatok tej tvojej otázky v rámci toho aktivizmu, že může to byť vnímané cez aj tento pohľad, ta moja tvorba, že je aktivistická, ale myslím si, že keby tu pred nami bola generácia, která by sa skôr vyjadrovala kriticky k svojej identitě, romicite a podobně, tak by som nebola vôbec považovaná za aktivistickú autorku, že ta moja tvorba je úplně v tomto odlišná ako napríklad Marina, která je postavena čisto alebo nie, že čisto, ale prevažne na tom martvizme. To už zase pověl na viacej. No, ten rok se zdá, že byl dost plodný, <laughs> uh, ale je to dobře. Já mm. jsem jako uh, vlastně tělem i duší aktivista. Já se za to nestydím, i když je to posledních pár let dost nadávka, uh, nebo to tak jako lidi vnímají. Uh, Nicméně, já jsem rád, že mluvím dřív než ty, protože ty to zmíníš, já to zmíním taky. A uh, cítím se poslední dobou spíš jako aktivista což je propojení toho umění a aktivismu protože to je to, co konec konců dělám. Jo? Nepořádám demonstrace, uh, nechodím prostě někam jako bojkota, což se taky stávalo, <laughs> um, ale. Ale skrze to umění se snažím právě na ty věci poukazovat. A vlastně čím dál víc častěji se mi jako ukazuje za tu dobu, co to jako děláme, protože nejsem samozřejmě sám, takže to má smysl. Že to je něco, co přijmout ty lidi. A vlastně třeba takový Janem Gáčově do nebe také vnímám jako aktivistickou věc, protože to je něco, na co přijdou, kde se zasmějou kde slyší všechny ty předsudky, stereotypy uh, a silný rasismus dokonce, ale pak se jako lidi uh, nad tím zamyslí, něco si uvědomí a to je prostě to, to je ta cesta, kterou jsem se vydal. Tak jak hovoril David, že já spomeniem slovo aktivismus tak ho Ale myslím si, že Právě proto, že my jsme se so s Davion spoznali okolo v roku 2005 a i s Věrkou Duždovou, Horvátovou dneska a s Michalom Mikom. A vlastně jsme už vtedy začali robit uh, um, věci, které byly uh, uh, na pomedzi umění a aktivismu. A dost dlouho to trvalo, až když jsme založili oficiálně Romana Kale Pantera ale myslím, že právě proto, že, že to byl ten rok 2006, tak jsme uh, potřebovali vyhranit ty hranice mezi uměním a mezi aktivismem alebo respektive sa snažit ich nějak definovat. Takže možno je to i právě proto, že jsme že, že začali takto, uh, takto skoro. Vlastně ten ten uh, názov Artivismus jsme uh, začali používat možno v rámci Romane Kalepantera ještě skôr, jak vůbec byl používaný v zahraničí. A uh, například jsme měli dost nedávno performance uh, na demonstraci v rámci Romane Kalepantera. Takže, čo je těž, úplně jiný, jako keby jako zásah, alebo pre umelca vlastně robiť performance na demonstrácii. A ještě plus, to, to, to byla perf, vlastně performance na demonstrácii, která mala připomínat vraždu a teda úctit Stanislava Tomáša. Takže to bylo velice ťažké, emotivně a, a, a vlastně vymyslet nějaký koncept, performance, právě za to, že tam se nedal samozřejmě používat humor, nič, je to prostě tragická situace, uh, tragédia, která se stala. Takže uh, a v podstatě já samozřejmě študujem akože to PhD s tým, že vlastně právě zistujem, uh, alebo respektive pripravujem a dúfam, že připravím <coughs> taký guide do um, artivismu pre vlastně mladší generácie vo výsledku um, prakticky. Než se dostaneme k více a hlouběji do vaší tvorby a praxe, tak si dovolím začít takovou otázkou, která je možná obecnější, ale jelikož jste všichni umělci, umělkyně, kteří se pohybují právě hodně v rovinách imaginace a tvorby, tak bych se vás ráda zeptala, obě ta otázka bude směřovaná k vám všem třem. Co to pro vás je jinakost? Protože ta dnešní debata je o tom, jakým způsobem veřejnost tu jinakost vnímá. Je to jako jeden, jedno z klíčových témat a slov, které se v, tom, v, tom, v té naší diskuzi pohybují. A opět je to směrem k vám hodně otevřená otázka a budu ráda vlastně za tu definici, jak z pozice vás, jako sledovače něčeho, co je jiné co to je, co to je to jiné, jakou emoci to ve vás může vzbuzovat, ale i tak, jak se třeba bytost, ať už lidská, tak nelidská, může vlastně cítit být něčím jiným. Jakou imaginaci vlastně vůbec ta otázka jinakosti ve vás vzbuzuje. A můžeme začít od Tamary. Tak já jsem v tomto úplně nejkomplikovanější, protože já jsem jiná úplně všade a vždy. Jakože <laughs> uh, už, už len tím, že uh, mám aj slovenské občanstvo, mám i izraelské občanstvo. Uh, žila jsem v Izraeli niekoľko rokov. Vlastně, uh, od odkud jsem se narodila, tak jsem se narodila v Bratislave jako menšina, že, jsem, uh, prostě, že mám židovskou identitu, maďarskou identitu a vlastně rómsku z kterou jsem se taky musela vysporiadať, alebo že jsem o tom věděla, ale vlastně ta nálož v Bratislave, jakože, že jsem židovka maďarka, <laughs> byla tak strašně <coughs> veliká, že a, že vlastně ještě koncept třetí minority byl vlastně neznesitelný v dětství. Nicméně, e, právě proto, že jsem ještě aj žila, keby v tom Izraeli několik rokov, tak e, ta jinakost... E, ju vnímám aj vôbec aj v svojich prácach, a aj, aj vo všetkom, ale keď sa všeobecne akože o tom bavíme, myslím si fakt, že od toho roku 2005 6 keď sa bavíme práve o inakosti alebo napríklad o romskom umení, tak si myslím, že sa to strašne posunulo a posunulo sa to kvôli nielen nám všetkým, ktorí tu sedíme, ale plno iným ľuďom, plno organizáciám, ktoré či neziskové organizace či jednotlivci. Já ja si myslím, že velký prelom bol právě napríklad, když v roku 2018 alebo 2019 Emilia dostala tu cenu, tak pro mě to byla vlastně úžasná výhra vůbec pre všetkých, že že se stala prvou Romkou, která dostala takúto prestižní výtvarnou cenu a vlastně po něj následoval Robert Gabriš v Čechách. A to jsou, to jsou velké kroky, které by se ne, nestaly, kdyby tu vlastně, že předtím neboli lidé, kteří by bojovali za to, aby se to stalo. Tak to je ta jinakost. Já jako, jsem ja zažila výstavy, kde v roku 2014 mě oslovil nebudem menovať lebo je to kamarád <laughs> basically, lebo jsme všetci samozřejmě jedna malá skupina umelcov a ale vlastně mě oslovil, že robí výstavu, která je, vlas... která by měla reflektovat nějakým způsobem uh, anticyganismus v České republike. Niž méně tam bylo skoro okolo 30 až 40 umělců, a nebyl tam ani jeden romský umelec. A já jsem tomu kurátorovi povedala, jak je možné, že prostě se toho bavíme o takéto výstavě a tam nemá ani jednoho roma. Ani romku prostě, umelcov, kterých už máme, kteří existují. No a uh, odpověď byla, že ho to nenapadlo. Tak to je ta inakosť. Ako inakosť je to, že vlastne teba to napadne a je to normálna daily basis, že človek o tom rozmýšľa, vždycky rozmýšľa o tých iných ľuďoch a tak ďalej. A, ale tu vlastne tu majoritnú spoločnosť tieto veci ani nenapadnú. A, a, a pritom to není je myslené ani vzlom. prostě to ani neprejde myšlenkou tomu bielemu mužovi. <laughs> takže, takže vidím velký pokrok v tom, že se že, že toto už zmenilo, že, že už sa, už už je tu určitá snaha, uh, například aj organizovat tyto debaty, ale už aj pri těch výstavách ako o těchto věcech. Plus já jsem robila nějakou statistiku, kde jsem si dala od roku 2006 do roku 2021, kolko bolo výstav vůbec na, na, na romské téma a vyšlo mi šíleně tak malé číslo. <laughs> A z toho dvě výstavy byly přesně jakože vlastně bez romských umelcov. A to se bavíme teda iba o České republike. Takže uh, no. Emilie, <laughs> doplní? Akorát jsem si chcela zobrat slovo. Tak v prvom, ako budem reagovat na Tamaru, že to, že jsem prvá Romka, to má vůbec neteší. Tento label toho, uh, je úplně... A nie, že mohla by som sa dať znovu do nějaké obete a hovoriť, že je to pre mňa stigmatizujúce byť prvá Romka. Nie, akože snažím sa to povedať ako v tom, že podľa mňa tá inakosť je v prvom rade o tom, že my nemáme zvedomené jednoducho na, nějaké nejakej bazálnej úrovni v premýšľaní, že ja som ja a ten oproti mne je vždy iný. Nikdy nie sme všetci rovnakí. A že ta inakost je vlastne iba opak toho, kto som ja. To je pre mňa základná definícia tej inakosti, že až potom sa môžeme rozprávať o nejakých kvír veciach alebo o nejakých súb, neviem čo, bla bla. Ale to primárne je to, že ta inakosť je akákoľvek iná forma mňa. A, když keď si začneme zvedomovať tieto veci ako spoločnosť, kultúrne, jakože bežne, tak se nám to začne dostávať do jazyka a do všetkých jiných vecí. A k tomu, že tu neboli nějaké výstavy rómské v 2014. No nevím, kto by ich aj realizoval, chápeš, že. Počkaj, nechaj ma dohovoriť, že uh, tu musela doraz podle mě nějaká generácia, která má čo povedať. Ako darmo by sme teraz robili. Ja viem presne kam ty měříš, že rovnakého názoru som všetko blabla, to to nechcem spochybňovať, ale myslím, že to, co se děje dnes, že se my například, že tu teraz sedíme a můžeme nějakým způsobem tematizovat naše Rómstvo, z uhlov, je iba výsledkom toho, čo se začalo v 71., keď sa prvýkrát Rómovia stretli v Orpingtone pri Londýne a začali sa nějakým spôsobom hľadať v tej inakosti, protože romovia jsou krásný príklad, to romstvo, Hej, že to, čo to zastrešuje, krásný príklad té inakosti, protože je tam x, y subetnických skupin, které jsou diferentné voči sebe, bla, bla, bla. A preto, prepačte, že použím blablabla, bla, bla, ale to by som rozprávala strašne veľa, že to skrácujem. Takže že zoberte si, že to je vlastně 50 rokov od vtedy, kedy sa oni prvýkrát stretli a zdohodli, podarilo sa im zhodnúť nejakej najväčšej minoritnej skupině v Európe na nejakých jednoduchých veciach. A to malo vplyv na to, že dnes sa mladá generácia Romov stretne raz v roku na Porajmose v krákové a idú spolu do Auschwitzu a podobně. že to, jsou to sú výsledky z, předtých 50 -tých rokov. Takže ano, môžeme sa hnevať, že, jsme sme neboli súčasťou toho hlasu, ale my ako keby vnútorne sama ta komunita nebola v nejakom zmysle prepojená, si myslím. Silný ja statement. Já tě možná jako jenom doplním, že ty jo, co je to jako jinakost, jo? že uh, teda já tohle taky nesnáším, když někdo takhle začne. Jo? Ale uh, ty jo, vemte si, že byste teďka všichni byli jako já. No, by jsme se zabili. No, ale to by bylo hrozný. Jakože. A dokonce mluvit jenom jako o Romech, že nejsou jako jednotní, že to jako všichni nejsou stejní, že prostě máme ty subkultury a podobně, tak ale to už musíme být hodně naivní, pokud jako budeme mluvit o Češích, o Němcích, o Angličanech, že jsou všichni jako vůbec ne, tam prostě ta jinakost je všude, je naprosto normální a já ji vnímám tak, a to bez nějakého jako slu sl sluníčkaření, nebo jak to je. Jako, že prostě to je něco, co nás obohacuje, to je něco, co mě baví na tom světě, to je něco, co chci, o čem jako chci dál prostě přemýšlet, proč chci s člověkem se dál bavit, protože mě ty věci zajímají. A pak je samozřejmě jinakost, která mě nebaví, která mě rozčiluje, <laughs> a tak dál. a na to potom třeba teda reagujeme. I, i společně, ale jinakost k nám patří a mě vlastně hrozně vadí, když se mluví o jinakosti jenom ve vztahu k Romům, jako kdyby všichni byli perfektní, skvělí, jednotní, všichni měli jeden názor na všechno, tím pádem nechápu, proč máme tolik politických nutí, tolik názorových skupin a podobně. A my chceme po Romech něco, co sami nenabízíme nenabízíte takhle. Jo? Že prostě po nás chcete jednoho vůdce, po nás chcete uh, jednoho člověka, který za nás bude za všechny mluvit, který nás všechny dá dolatě, uh, a tak dále. A, tak dále. a to je prostě blbost, protože to, nemaj, to nemá jeden jediný národ prostě v Evropě, ve světě. Jo? Prostě to, to je prostě blbost. A proto jinakost vnímám jako něco, co nás všechny obohacuje, co je, uh, co je uh, hezký prostě. ještě <laughs> by som... Nevím, č... idem. Dobré, super. Že ještě by som chcela dodat, že k té jinakosti, že ona sama by byla podle mě jiná, v spoločenskom povedomí, alebo inak by sme ju vnímali, keby sme ako spoločnosť uh, pochopili to, co nám vlastně tu zanechal Einstein v tej teorii relativity, ako keby, hej, že chápeme koncept relativity, o čem je to, ale vôbec ho nevnímame v tom bežnom svete, v tom bežnom žiti. A tým pádom ako sú pre nás takéto jednoduché veci, jako je nejaká inakosť stále. A to je koľko rokov, hej, že kedy žil Einstein, dokiaľ předběhl svou dobu bez pochyby. Ty si Davide popsal nějaký, řekněme, politicky naivní představy o tom, jak funguje romská komunita a vlastně Tamara už se toho dotkla, když mluvila o té konkrétní výstavě. Ale to umění a kultura zase v nějaké velké obecnosti by se dalo říct, že je oblast, ve které bychom očekávali nějakou otevřenost, nějakou přístupnost právě k jinakosti. A přesto i kultura a umění nejspíš jsou oblasti, které nesou nějaké stereotypy a předsudky. A předpokládám, že zrovna vy, kteří tu sedíte, budete schopni třeba popsat, jaké to byly. Je to tak? Mám pravdu v něčem? Um, klidně, Milko, začni tady, z téhle strany mám se vyjadřit k tomu, a mám kulturu? Ano, kultura a umění, jestli nese, setkala, jestli ty se z ní setkala se stereotypy a předsudky v tom československém kontextu. Tak já budeme radši hovořit o celosvětovém, hej, iba <laughs> o českom, to se bude jednodušší nějako, ale tak jasné, že dějiny umění jsou plné Môžem povedať, že stereotypov, ale my sme si z nich vlastne vytvorili ten uh, stereotyp, který se v nás nejako utvrdil, že je pravda. Ale tak to je prirodzené zase. Když sme začali spochybňovat vlastné dejiny, jej, že vlastnú históriu, to zase souvisí s tím, ale mm, jako kultura alebo umenie, to jsou zase dve odlišné veci, ale jednoznačně v oboch týchto sektoroch podle mě to funguje a je to vidno na, najmä na tej mainstreamovej kultuře, alebo to, čo je to konzumné kvázi, že čo, čo ide a prečo to ide a kto to robí a, a kvôli čomu to vlastně robí, hej? že kvôli čomu to produkuje. A teraz se tu zase zamotám, takže radšej dám slovo Davidovi. <laughs> Tak jako jasně, předsudky, stereotypy jsou pro jakékoliv odvětví prostě normou. Kultura nebo umění jako takové není jako výjimkou. Nikdo z nás není akulturní. Každý vyrůstáme v nějaké kultuře, která nás nějak ovlivňuje. To i umělci, jo, u kterých to nepředpokládáme, že k tomuhle tomu dojde, ale prostě dochází. Někdy je to lenost, že prostě si nepřečtu něco nebo se neseznámím s někým a nepoptám se na správných místech. Někdy je to, že prostě mě to vlastně nezajímá, já mám vlastní představu a hotovo. A to potom nejčastěji vidíme. Ani tak nejde o hudbu, byť tam taky máme pozitivní předsudek, že, jo? že všichni umíme hrát, všichni umíme zpívat a všichni umíme tančit. A, ale to je pozitivní, to je ten lepší předsudek, řekněme. Jo? A, ale um, ale prostě podívejte se, vyjmenujte, já to, já to třeba neumím, jeden jediný film v českém a slovenském prostředí, který by byl v pořádku. Jo? Uh, jeden jediný seriál, kde účinkuje Rom nebo Romka a kde by uh, hráli charakter nikoli Romy. Zase neznám. Ale u jiných, kult, u jiných, kultur, u jiných národů nám to ku podivu jde. Jo? A No, prosím. Ja by som ti zase skočila ano, do tej skoč. reči, lebo nie, lebo, lebo prostě akože toto čo hovoríš sa podľa mňa netýka iba tých médií, ako akože to čo už vidíme ako, ako ten výsledok tej produkcie. Ja som teraz u vás chvílu v Prahe, chodím sem teraz často a, a ako naozaj že keď prostě nikto nepovie inak tým potravinám tu, akože choď k Vietnamcovi, tam to je. A to máš prvou věc, jako že my prostě máme nějaké věci za, zaužívané a my se musíme odnaučit ich. veď kolik je tu lidí, kteří dnes povie, že Indian, alebo jiný uh, výraz, Native American, hej? A to jsou veci, ktoré nám. Teraz by sme sa mohli rozprávať o tom, že kto to priniesol, prečo chce, aby sme si očistili jazyk od týchto vecí, čo to všetko spôsobuje. Začíná mi chápať, akú moc majú označenia názvy. A týka sa to všetkého podľa mňa. Všetci takto si prejdeme. A teraz majorita, akože to poviem v tom zjednodušenom, majorita dostává na frak. Všeobecne, vo všeobecnosti. Všetky, že tie dejiny, ktoré boli vlastne tvorené, doteraz, tak dostávajú na frak od minorít, od, jakékoliv minority. A podľa mňa je to super, lebo môže sa to jedine takto nějakým spôsobom poovplyvňovať alebo dať do tej miery také priateľnej, aj keď jako podle podľa je to utopia, ale môžeme sa tváriť, že, že je to, možné. Ale je to zrejme jediná cesta, že tyto dva svety sa musia viacej v nejakom zmysle zblížiť a opoznať, čo komu mm, vyhovuje, nevím, alebo dávat vlastně ten hlas, No, já bych se k tomu normálně dostal, jenom jenom, já jsem teď popisoval ten status quo a to rozumíš, to je, já nevím, cokoliv, cokoliv budeme v životě řešit, nelze řešit jenom na té úrovni. To znamená, pokud se bavíme o kultuře, o umění, tak nespasíme svět jenom tím. To je, do toho je zapojený školství, to, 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 to všechno. To všechno vytváří potom ten celkový dopad. A Uh, jasně, pokud uh, tady žijeme 500 let, a 500 let se o nás nic neví. 500 let nám stačí předsudky a stereotypy, který máme, nebo to jedna paní povídala, nebo mám kamaráda, který sám chodil do školy a neměl tam žádný dějiny Romů. Jo, to znamená, že sám si vytváří něco, že jsme přišli odtud a tohle a že jsme dělali to a to. Tak samozřejmě, že to potom má vliv na celou tu společnost. Já jsem jenom řekl, že uh, Jde taky o to, jak je silná ta menšina, jak je ten národ vnímaný. A u nás v českém prostředí. Se na to krásně, jako se na to opravdu můžeme podívat, kdy velmi málo Romů, já nechci říkat žádný, protože já neznám úplně všechny seriály a všechny filmy, ale velmi málo Romů hraje charaktery, nikoli Romy, a ještě ke všemu grázly. Ale když se podíváme na druhou největší třeba menšinu žijící v České republice, nebo třetí největší menšinu žijící v České republice, tak už nám to jde. A ano, souhlasím přesně s tím, že i my za to můžeme. Že dokud my nebudeme ti, kteří budou natáčet ty filmy, dokud my nebudeme ti, kteří budou udávat ten styl, tak se samozřejmě jako velmi málo věcí změní. Ale jakmile to uděláme, tak se potom budou inspirovat i druzí. Což prostě například v Americe. Amerika nám může být nějakým prostě vzorem, kde se to povedlo a jde to a jdou dál. Jo? Oni jsou tak daleko, že to si my neumíme ani představit, že by se tady řeklo, nedostane žádný film Českého lva, pokud tam nebude <laughs> obsazen někdo z nějaké menšiny. Jo? To prostě tam tak daleko nejsme, myslím si, že ani nebudeme. Ale co je, myslím... Jako rozumný požadavek, nebo co by, čeho bychom se opravdu mohli dožít, je, že nám Romové budou hrát, ať už na divadle, ať už ve filmu, ať už v seriálu, ať už kdekoliv jinde, charaktery nikoli jenom Romy. Já jsem iba chtěla povedať k tomu, že vlastně uh, umeně uh, či kultura, nebo přesně, že jsou to dvě rozlišné odvetvě, ničméně jsou uh, uh, a vždy budu nějakým způsobem sp jako uh, vlastně um, současťou uh, spoločnosti nebo budou ukazovat tu zrkadlo spoločnosti a tak dále. Takže samozřejmě, že i když se čaká o toho umění, či výtvarného nebo hoci kterého, alebo o celé kultury, že, že bude otvorenější, tak stejnak je to zrkadlo té spoločnosti, ale vlastně jakože stejnak se musím dostat zase k tomu a vím, že to je jakože nepříjemné a je to nepříjemné jakože všetkým alebo skoro všetkým uh, umelcom, uh, kteří jsou označovaní, přesně prostě jak jsem ho povědala že ona je prvá, která vyhrála, ale ale tam právě preto, keď je ten, keď bol dlhé roky ten nedostatok a jak hovorí David, že ale my si to musíme zobrať do ruk, tak potom se vlastně stávají prostě, že stávaj koně je někdo, kdo může vlastně, zobrať to slovo a po něm môžu vlastně ty další generácie. A to je velká vec, jakože pre mě. Uh, uh, že, že už, a vidím fakt od toho roku 2005 do rok, uh, teraz uh, velký rozděl, že vlastně už tu máme umelcov, na kterých jsme, jsme pyšní a další a, a generácie môžu být ďalej pyšní. Ale vím velmi dobře, že to je o to těžší, vlastně být označovaný jako tento umelec z, z viacerých vecí. Jedna z vecí je samozřejmě za to, že je zaškatulkovaný, za to, že to je velká zodpovědnost, etická zodpovědnost, zodpovědnost vlastně zrazu za celý národ a tak dále. To nejsou vůbec jednoduché věci, s kterými by sa jako jeden obyčajný člověk mohl vysporiadať. Takže je podle mě i velmi důležité vlastně nějakým způsobom si uvedomať tuto šílenou zodpovědnost a že, že to je vlastně jako povedzme si upřímně nespravodlivé to očekávat od toho jednoho člověka. Ale je to tak viděno často. No. A ještě na, na doplnění k tomu celému, o čom jsme se tu bavili, že si zober, alebo zoberte, že vlastně prvý kritický statement, který vyšel z radou našej komunity, jakože keď to zo so, so všeobecním z rómské, k svojej identitě bol v roku 2000 od finské autorky... Viete od ktorej? Nie. Od Ne. Od Kibi Lumberg, která vyrobila také dielo, které se volá Černý, černý motýl. A vlastně je to sukňa, která je obrovská. Hej, že je finské, finské romky nosí takovou tu obrovskou zozama tu ťažkú, Ona má několik metrů. A ona je na, uh, na velký taký podklad priklincovala. Sorry, ja s tím mikrofonem nevím robiť. Ako keby to priklincovala s velkými nožmi, ako do ako keby si si vypichla motila a jej ten statement byl v tom zmysle vo výroku, že moja duša sa nevojde do cigánskej sukne. A to je len 20 rokov, ako halo Hej, že my sa tu snažíme zvrátit něco, čo, o čom máme dokumenty na 500 rokov, ale přitom vieme, že Romovia jsou v Európe oveľa dlhšie, ale na to nemáme nějakého nějakého materiálu archívneho, historického alebo takého toho overiteľného. A máme tu 20 rokov prvý statement. Já možná na to navážu ještě jednou otázku, která mě napadla, když vás poslouchám, jak mluvíte, protože jedna věc je teda, že už máme nějakou reprezentaci, primárně v tom umění, David mluvil víc o té kultuře nebo popkultuře i o tom, co se týká médií a mě u toho napadlo, jaká je ta dostupnost, ať už pro Romy, kteří v tom můžou vidět to, co v tom ideálně by mohli vidět, nebo případně i pro ty zvnějšku vlastně, jaká je dostupnost právě um, ať už toho vysokého umění, a případně jestli, protože i náš projekt nese ten název přes překážky, jaké překážky to sebou vlastně nese, nebo co udělat proto, aby, aby i tyhle, řekněme, umělečtější počiny mohly působit opravdu směrem dolů tam, kde by to opravdu jsme potřebovali. A nebo možná se to děje a možná ta moje otázka míří špatným směrem. Já ja jsem chcela ještě vlastně, prepač, neúplně odpovědět na tvou otázku, ale reagovat ještě na Davida, uh, jak hovoril uh, vlastně o té historii filmografie československé, alebo české, uh, za to, uh, před pár dňami uh, Robert Gabriš otvoril výstavu v Romskom muzeu a ta právě reaguje, kde Karin Kotová je vlastně kurátorka toho, reaguje přesně na toto, na tu historii, na tu negativní historii vlastně. A velmi dobře to zpracoval, takže například v tomto si vlastně odpovídám i tebe, lebo si myslím, že je velmi dobré, že takáto výstava je právě aj v Romskom muzeu, kde kde se dostanou aj študenti a aj romskí študenti vlastně na tu výstavu a že, že, že vlastně otvára velmi důležitou tému. Takže jako v tom vidím e, nějakou náděj. Těžká otázka, že? No. Zkusím to ještě jednou. Když jsme mluvili o tom umění, o té reprezentaci, kterou už máme, jaká je dostupnost právě pro Romy, řekněme i ty mladé Romy toho vysokého umění, pokud není, do, jestli je dobrá, nebo není, pokud není, tak jak co na tom případně změnit nebo jakými cestami jít? ja budem hovoriť sama za seba, hej, že budem to porovnávať sama za so sebou. Ja som sa ako keby, môj coming out o mojej romské e, rómskej identite prebehol pomerne neskoro, že už som bola, už som mala za sebou PhD, mala som 31 rokov a vlastne Barry Raklory vznikla rok potom, v tom 2012, keď som mala 32 a už som mala za sebou nejaké veci v rámci svojej, svojej tvorby a ako nejakých, výs, nejakých pro, svojich programov umeleckých, čomu som sa venovala. A teraz, akože keď si zoberiem, že v jaké době teraz som a že by som sa narodila do takej doby, že teraz by som išla na tu vysokú školu alebo na strednú a poznala takýto akože vplyv, čo, sa tu, čo tu teraz kvázi robíme ako my, naša generácia, já ja neviem, čo by som ty kokos, už, že to by bylo brutal. Já ja si myslím, že mne se stalo velmi fajn, že to přišlo neskôr. Nevím ja si představit, že takovou silu energie by som zažila v tom mladšom veku ale v něčom tých kolegov, ktorí sú na tej ceste teraz, že ako sú na tej vysoké škole a sú ako keby vybádaní ešte viacej od tých školiteľov samotných, aby prišli so, s nejakou témou, uh, keďže sú Rómovia a bla bla a dostávajú takéto príklady, že čo sa tu děje, čo robíme na tej scéně, že čo, s čím pracujeme. Neviem, že v mnohých prípadoch mi to príde ako že nechcela by som, aby sa to prepiskovalo, tam, som chcel, tam do toho som chcela zabrnúť, že tiež to má akože dve strany, lebo ti mladí jsou uh, sú často uh, vybadaní k tomu, aby v nejakom zmysle prostituovali svoje romské ja, že sú iní, sú iné romky, iní Rómovia a, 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 a že v mnohých tých smeroch, ktoré sa teraz dajú a je to výtlak, je to grantový výtlak, je to pro téma, mohla by som tu rozprávať xy průdou. A po, uh, v mnohých případech je to umelé, hej, že ja mám pocit, že ti, ktorí s tím robia, pretože jinak nemôžu, že to jsou ty jako osobné príklady Kiby Lumberg alebo Selmy Salman, která tam rozpráva o svojom živote v každom tom jednom diele, reflektuje svoju rodinu alebo špecifické podmienky, z ktorých vyšla a ktoré formovali ten jej vizuálny jazyk, tak potom to láka vlastně tých mladých teraz, ktorí sú tým okolím vybadaní, prostituovať to svoje ja, ktoré ešte vlastne ani nie je vytvorené. Oni sami nevedia, kto sú alebo čo sú a prikláňajú sa k tej umelej, to teraz si tu dovolím hrozně, že, mm, že tu zase potom velmi jednoducho začne vznikať taká, já to povím, že umelá, ako keby, že profesionálna rómskosť, je, že, ktorá vyrastá na všelijakých podporných programoch a to tiež nie je dobré, podle mě. Já možná, a my tuhle debatu vedeme pořád, jo. A já a teď za, za sebe, to není něco, na co byste teď měli dámy reagovat, já znám vaše argumenty, já jim rozumím, jenom proč se bráníme, jako já pořád nechápu tomu, proč bychom se měli bránit tomu, že jsme Roma. Přeci, když pojedu na mezinárodní výstavu, mám tam český pavilon, tak tam neočekávám prostě, jako, uh, že tam nebudou čeští umělci. Jo. A to, že je někdo romský umělec, to už je potom jenom na tom druhým, jestli si to veme tak, a to je jeho čistá hloupost, že čeká sukně a tak dál. Rozumíš? A my jako Romové přeci nemusíme vytvářet romský témata. To je to, o čem si ty povídala. To je potom ano, to absolutně s tím souhlasím. Ale já přeci jako umělec a jako Rom si prostě tady můžu tak postavit tři dlaždičky jo, na, jednu lepší A, na druhou B, na druhou C, no a jako vyber si, co ano. jsem tím chtěl říct. Ale keď na to dostaneš peněze, že jdeš robiť romské umění, tak už to je něco jiné, chápeš? To, to hovorí, že to, že. to pravda. Já na... my, když děláme výstavy, my neslibujeme, že jdeme dělat romský umění. My slibujeme, že budeme vystavovat umění od Romu. A jestli to budou rostliny, anebo sukně, to už je na tom autorovi, my ho do ničeho nenutíme. Jo? To je prostě. Tohle je ta věc, že to je to, od čeho je potřeba se odpoutat. Proto já jsem nikdy neměl problém, aby o mě někdo řekl, že jsem romský režisér. No tak jsem, ale to neznamená, že režíruju čardáše. Jo? Ty jsi viděla několikrát naše představení, hmm. přijdou ti Rom, jakože dobře, oni mají romský téma, protože to je něco, co já chci dělat. Jo? Ale. Ale není to ta stereotypizace. Jo, není to to znásilňování té romské kultury. To je prostě, protože děláme ten artivismus navíc, tak je to o tom, že prostě my chceme a cílem, a teď odpovídám i trošku na tu otázku, že my pokud chceme, aby se to dostalo opravdu jako k těm lidem, No tak my to vymýšlíme tak, aby se to k těm lidem dostalo. To znamená, s divadlem objíždíme ty města, pokud chceme, aby to viděli. I Romové, tak je přímo o tom informujeme a potom prostě přijdou. A nebo v případě výstav, což umělci, jsem se dozvěděl, úplně nemají rádi panely, tak my je ale nakoupili. Nakoupili jsme prostě výstavní panely, protože ty my umístíme tam, kde ty lidi přirozeně se pohybují. A pak najednou, aha, a takže my máme takové dleho umělce, jo, ale nejde, máme takového umělce. Rozumíš? Potom za náma chodí děti, kteří řeknou, a dá se to teda vystudovat? Dá. Ano, to si myslím, že to je důležité, že ještě nejsme v takom období, jako bavit se o grantové politiky je velmi důležité, ale tím netrpí iba, jakože například romské umění. Vůbec, to ještě není, sme vůbec tak daleko, aby jsme se stěžovali, jako když byla například, a čo, čo, je, ale zase, já ja to vidím jako stejně jako artivistka pozitivně, že keď uh, bola byla kríza uprchlícká z, uh, zo Sýrie, tak byli všichni umělci, robili, ka, uh, že už to bylo vysloveno u některých, každý si našel toho svého uprchlíka, uh, basically mu dal 300 eur a urobil si art a vystavil to. A vlastně byly samé výstavy jako prostě na tuto tému, které byly tlačené samozřejmě z Evropské unie, ale v podstatě jakože za zachování míru tady, čo je jako ako mission good, akože dobre myslené. ako to stále preto, aby, aby v podstatě ty nálady ako boli, boli vyvážené, které začaly být velmi negatívne a teda že pravica a tak dále. Takže to grantová politika může být aj pozitívna. Ničméně si myslím, že stále že že tie malé nějaké Malé zmeny, které jsou ještě jen stále malé, jako například na Akademii výtvarných umení, že prostě máme troch romských študentov. To, že například tam študovala Věra Duždová Horvátová, tak len kvůli tomu, že ona tam študovala, tak ostatní, například vím minimálně o dvoch, ľuď, dvoch vlastně študentů, kteří se přiznali k romské identitě, jinak se za ňu hambili. Takže a dneska vlastně uh, len že se priznali, ale vlastně nevyužívají žádné granty alebo tak, ale vlastně uh, hledají tu svou identitu. A podle mě je toto strašně dôležité. A je to strašně dôležité v tom školstve. Tak jsem ja som samozřejmě nechcela povedať, že grantová politika uh, je na odstrel. V prvom rade by mala být na odstrel Tá, ten typ, který, a to, a to, myslím vo všeobecnosti prostě, a hlavne tieto kultúrne, na, na, zamerané na minority, by sa mali okamžite profesionalizovať, pretože, a to je velmi potrebné, to je veľmi, naozaj veľmi potrebné. My dnes na Slovensku, ja si nebudem trúfať hovoriť o vás o obratoch Čechoch, ale u nás na Slovensku grantová politika v 90 rokoch bola následovná, že sa dostávali sa peniaze, na ktoré sa a to boli veľké, obrovské dávky peňazí, ktoré boli hoci ako na integráciu, na neviem, čo bolo to pomenované. A vo výsledku, vo výsledku títo ľudia, ktorí s tým v 90 rokoch začali, zabili tradičnú rómsku hudbu protože nákupili do osad nejlacnější varhany s automatickým bubeníkom, ale prostě to s automatickým bubeníkom nezahráš. A dnes tu máme, nebudem teraz zmenovat všetky ty kapely, Gypsy Culi, Gypsy Nicole a podobné <laughs> nešváry. <laughs> ale Tak je to součást toho, o čem, o čem dneska mluvíme. Ano, prosím. Ja jenom k tomu ještě doplním. Uh, je to... To není problém jenom nezisku a těch, kteří píšou ty projekty. My třeba v Čechách, jako i na Slovensku, určitě taky. Přeci, když budu vystahovat Milku, já nemusím psát do romských programů, ale napíšu do profesionálního umění. Konec, tečka. Tam neslibuju žádný romský téma, tam slibuju to, co mi Milka řekne, že chce momentálně dělat. A, a to je ten velký rozdíl. A potom, nikdo mi ale neslíbí, že když. Pošlu do profesionálního umění, tebe, že mi nikdo nezavolá a neřekne, ale tak žádejte v romském programu. To je ten problém, jo? Že, a, a buď budu žádat, anebo řeknu, ne, nebudu. Tady prostě uh, oceněná, uh, vystudovaná umělkyně, to znamená, že splňuje ty podmínky profesionálního umělce, o to jde, a je na nás, jestli budeme stát. Uh, Uh, jestli budeme prostě zatím stát a, a budeme chtít, aby to bylo podpořené z toho profesionálního umění. Protože pravdou je, že už nám takhle několikrát volali, že bychom to měli změnit, a my jsme trvali na tom, že to měnit nechceme. Jo? To je důležité. To by se mi ještě doplnila to, že vlastně, lebo ty jsi je vzpomínal, uh, jako Benátky, Bienále, tak. Uh, Lebo samozřejmě jakože tiež velká diskusia že či jako teda uh, Romové mají mít vlastní jako prostě pavilon alebo že či lebo však proč ne v českom paviloně proč by nebyl jako vlastně český romský autor a nicméně jakože prvýkrát tiež uh, je vlastně polský pavilon uh, vystavil uh, romskou umelkyňu Gošu, takže takže těž, já ja jsem například aj, aj, prečo by nebyl pavilon, který je čistě romský a pre, prečo by to nemalo být tak, že, že prostě budeme reprezentovat svojich dobrých českých, romských umelcov, kteří jsou dobrý a jsou arty jako všetci ostatní. Já ja iba dám bodku za touto tému, <laughs> že to umenie je naozaj, to je tak slobodný svet. my si to ani neuvedomujeme, ale Ja spomínate tu Bienále, ja som tento rok ako keby zastupovala Eriak na Trienále, Ty Milano. A je to bizar, pretože Romovia, možno David povie ešte lepšie ako ja, a keď nie, tak to doplním, že? alebo Myšo, Miko, aké majú postavenie oni vlastne doteraz v Taliansku, že neboli ani uznaní v tých základných veciach, ako tu je romská minorita, ako menšina, a zrazu je tam prostě mezinárodná prehliadka umenia, kde mezi národnými pavilónmi v Taliansku, v Miláne je rómsky pavilón s nějakou Rigovou zo Slovenska. Veď to je, hej, že tam to umenie ukázalo, ako, že tam práve na takýchto veciach to umenie ukazuje, na akých principoch vlastně funguje. Ako národu alebo čoho? A to, no to je prepáč, že to je to, co jsem hovorila, že vlastně naozaj ježiš přepač to už druhýkrát, že že, uh, že že vlastně to umění je zrkadlo společnosti a očekává se, že bude otevřenější, ono je otevřenější. Ale jakože stejnak pracujeme všetci ťažko, aby aby to bylo ještě otevřenější viacej. No, já myslím, že to je skvělé, že tady zaznělo vlastně, jak vůbec ty různé systémy a politiky vlastně formují vůbec ten, jako to směřování, jako jakým způsobem ten moment toho grantování prostě hudebních nástrojů mi přijde jako skvělý jako příklad toho, jakým způsobem to může vlastně pak se dotknout toho umění samotného. Ale možná se vraťme maličko zpátky, protože jak Tamara, tak David jste zmínili vlastně, ať stručně vlastně možná trošku rozdílné, tedy, tedy uh, aspoň jsem to tak pochopila, řekněme zkušenosti nebo nějaké poznámky, které se týkají vzdělávacího systému. Uh, Tamara zmínila vlastně jako, řekněme, nějaký pozitivní bod toho, že na základě vlastně nějakého inkluzivního, bezpečného prostoru, jestli jsem to tak správně pochopila, v rámci umělecké školy, tak uh, se k nějaké etnicitě nebo k určité... Uh, jako, bytí uh, někým uh, přiznali nebo přihlásili vlastně studenti. Uh, zatímco vlastně možná uh, jsem tady cítila, že možná v tom to, to je ovšem prostor vysoké školy, uh, ale možná vlastně uh, základní, střední nebo jiné formy vzdělávání a toho systému, v kterém se pohybujeme, zasež inkluzivní a podporující nejsou, tak uh, možná uh, zkusme se zamyslet nad tím, jakým způsobem tenhle ten, platforma, kterou každou, každý procházíme vlastně, uh, asi si uvědomuje, že je do jisté míry rigidní, ač uh, nějaké změny uh, jako se dějí, tak uh, Jaký, jakou stopu zanechávají nebo zanechali u vás a potenciál toho, vlastně, kdy, řekněme, v dnešní době možná se věci mohou nějak měnit víc než před deseti lety, samozřejmě ta, ten rytmus změn uh, se děje. Tak uh, v čem byste dali takovou jako vějíčku nebo nápovědu k tomu, jako co změnit, aby situace byly lepší? Já ja, totiž v rámci Artvizlabu, který jsem založila jako součást vlastně moje PhD, jsem... Uh... Teraz základám, alebo od roku 2023 uh, chcem uh, společně i s pomocou Ara Art a s Věrkou Duždovou-Horvátovou uh, chcem založit uh, Artkem vlastně pre uh, romských týnedžerov, kteří uh, mají talent a vlastně uh, uh, se snažit připravit na střednou umeleckou školu. Pro mě je to rozhodně uh, velká zmena, keď na stredných a na vysokých umeleckých školách prostě uh, bude tato pozitivná diverzita. Tak, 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 tak si myslím, že to je strašně důležité a proto právě zakladáme tento Art Camp a i online výuku. No. Já bych doplnila, <mail> že a podľa mňa, ako v rámci toho, čo by sme mohli zmeniť a čo je hrozné, že se nám ještě stále nepodarilo, lebo stále neťaháme za spoločný koniec v tých krajinách jednotlivo, že například... Uh, budem hovořit za seba, asi by som vyrastala úplně jinak, keby som v povinné literatúre na základnej škole mala nejakého autora alebo autorku z rómskeho prostredia, s romskou identitou, takže poprvé by som dala do povinnej literatúry na základnej aj strednej škole nejakého rómskeho, a a autora vo všeobecnosti, vy to máte jednotukše máte tu ker vydavatelstvo, ale tak aj u nás ich je veľa, vlastně keď si zoberiete, že prvá Elena Lacková je zo Slovenska a tam sa už myslím, už sme sa rozprávali s nějakými ľuďmi, že už by jej práve kniha Narodila som se pod šťastnou hviezdou by mala být jednoznačně zaradená do povinného čítania. Takže toto ako prvé určitě. A potom môžeme riešiť také tie menší veci, které se týkajú lokálních prostredí, lebo podľa mňa to nemôžeme aplikovat na celé Slovensko. Ale ak žije e, viacnásobná komunita v nejakom, nejakom, kraji, kde sú rodili, že, že majú ako stále aktívnu romčinu, tak nech majú možnosti děti deti chodiť do škôlky e, a postupně sa učí ten majoritný jazyk, ak, jsou sú čisto z prostredia, že, tam, že sa rozpráva po romsky, pretože veľa príkladov a prípadov, kdy děti končí v osobitných školách, je vlastne kvôli tomu, že nepoznajú majoritný jazyk, poznajú iba ten svoj. A potom, jakože, že, že z každého toho lokálneho prostredia se dá vyvodiť nějaká vec, ale podľa mňa primárne nám uh, všetkým, ako sme tu chýbali informácie, teraz už je to aktivnější, že ta generácia teraz už si vie vyhľadať, ale v mojom období, keď som rástla, nebol Google, v rodinách, s ktorej som Nehovorím, že by sme boli úplne asimilovaní, ale prostě tam materinská reč tam nebyla, ale jinak jsme úplně, že povedala by som že echt. Tak se tu smeje, oni smeje Sa smejme. Lebo ale publik. Áno Miko, berem <laughs> to, že aj to by sme mohli inak rozobrať krásně, že tie hierarchie medzi nami, že on má materinskou reč, tak je väčší romag jak já. <laughs> Určitě. Ne, nemusel. <laughs> tu si nemusel, no ale ne, vrátím sa k tomu, aby sme to tu nezvrhli, to potom, že uh, <laughs> že vlastně v každom tom prostredí sa dá nájsť nějaká cesta k tomu špecifiku, ktoré ta základná škola alebo ten kraj potrebuje a podle mňa už máme teraz kvalifikovaných ľudí na to, aby odovzdávali to že aké jsou vaše dějiny. Veď, když se spýtaš jakéhokoliv mladého Róma častokrát ani hej o sebe nič, lebo veď že to nemáme v žádném kurikule. Jako opravdu nevím, co mám teda říct, protože kolik máme času? No, protože jestli mám jako říkat všechno to, co je potřeba změnit, to ne, že jo, toho je hodně. No, ani základně je to tak Tak ten na dvě monolog z vedou do nebe, kdy to říkáš. Ten je dobrý a tam je to hodně krátký. A tam je všechno. No, jako školství se nedá změnit samo o sobě, protože na školství samozřejmě má vliv absolutně všechno. To, jak lidi bydlí, to, jestli mají práci, to, jestli jsou, já nevím, diskriminovaný a podobně. Jo. To je celá, jako, jako to je opravdu obrovská škála věcí, které ovlivňují ty děti. A asi nejhorší je to, že máme segregované školy, s tím se pojí to, že máme prostě geta. To by prostě tohle, kdyby neexistovalo, už nám je hned veselý. A A co se týče našeho školství, to je jako špatně, jako. Nechci říct od základu, ale ale prostě jako je to zastaralý, je to prostě jako um, je to něco, co už prostě jako nefunguje pro tyhle ty moderní děti už vůbec ne a pro tvoje dítě jako to nebude fungovat už vůbec, prostě ono to bude muset přijít, ono se něco bude muset změnit, jenom to je prostě jako pomalý. Já si pamatuju na snahy už před 20 lety a určitě předtím byly taky, byla to prostě docentka Milena Hybšmanová, která neustále prostě chodila na ministerstvo školství s tím, že by prostě měli buď v dějepise, by měly být nějaký kapitoly o Romech, anebo že by to prostě mělo být podobně jako v Americe, že prostě budou nějaký určený hodiny romským dějinám. Co by to prostě změnilo? Změnilo by to to, že bychom tady měli mnohem sebevědomější romskou komunitu. To je pro Romy v prvním řadě. Co by to druhak změnilo? Že bychom nemuseli čelit drobným nedorozuměním, předsudkům a stereotypům v takové míře jako teď. Protože ty děti by se to dozvěděli už na té základní škole. Moje vlastní zkušenost je ta, že já jsem byl na základní škole ve třídě jediný Rom, a nevím, proč se to stalo, my jsme se o tom nikdy nepopovídali, ale paní učitelka přišla v 8. třídě a hodila mi na lavici romský děpis. Bez ničeho jenom mi ho hodila, řekla vem si to domů. A ve mně to hrozně jako zanechalo stopu. Jo, protože já jsem najednou viděl poprvé romské do, uh, právníky, romské lékaře, spisovatele, umělce a další osobnosti. A chtěl jsem být jako oni, ale do té doby jsem nikoho takového neznal, protože jsem prostě žil v prostředí, kde uh, jako prostě obchodníci <laughs> různí <laughs> byli prostě jako top. Jo? A, a, vůbec jsem nevěděl, že tohle, je jako, že mezi Romy máme takovéhle jako osobnosti a že jich je opravdu hodně. Se nebavíme jako o, o pár lidech, který napočítáme na prstech jední nebo dvou ale prostě je jich opravdu hodně. A to je to, co se po, ale k těm dětem potom jako nedostává. Těch věcí, které je potřeba změnit, těch dobrých aktivit, těch úspěšných projektů, které prostě ale byly na rok, na dva a skončily, je celá řada. Já za všechny řeknu snad jenom uh, druhá směna se to jmenuje. A teď se strašně omlouvám, protože vůbec nevím, kdo to vydal, ale prostě to druhá směla, tak se omlouvám těm, kteří to vydali. A, a to je přesně ten návod pro ty školy. My nemusíme mít konkrétní hodinu. Nám stačí, že prostě my potřebujeme probrat ve třídě podnět a přísudek, ale k tomu si vememe prostě ten text od pana Horváta, který je česky, a prostě na něm probereme tu českou gramatiku. Jde to takhle jednoduše. Je to připravený, bohužel se to, ale v mnohých školách vůbec nepoužívá. Já na to možná navážu, protože často se setkávám s tím, když diskutujeme o těchto věcech třeba i s lidma ze zahraničí. Nám všem je zřejmé, proč to tak je. Proč přesto, že 20 let jsou snahy o toto změnit, to stále není. Ale přesto pravděpodobně možná v publiku, anebo někdo z těch, kdo se na nás dívá, teď má v hlavě tu otázku, jak je to vlastně možné, že to takhle ještě pořád je. Tak jestli kdokoliv z vás si chce vzít slovo a dát svůj pohled na to, ať už se to týká teda kultury a umění nebo i toho vzdělávání, které Jedno ovlivňuje druhé, tak jak jsme se o tom bavili? Já ja si myslím, že jsou uh, to dvě roviny, hej, že samotná je ta historie jaké aké postavenie mali dlhodobo Rómovia vo všeobecnosti naprieč Evropou, ako boli vlastne nepriatí. majoritou, odkedy sem začali po tom desiatom storočí vlastne vstupovať a boli tím symbolem tý, tým symbolom, symbolom, tej inakosti. Proste keď si představíš stredovek, ako asi vyzerali ľudia vtedy tu bežne, ako vyzerala spoločnosť a zrazu přišli Krásné ženy. Zrazu prišli krásné farebné ženy, které mali na odeve různé cingrlátka, které jim pri pohybe vydávali zvuk a prostě přišly z vyspelej kultury sem. A žena mohla mať kludně na krku nějakého hada a tancovala s ním. A muž mal na oprátke nějaké zvěra. No jasné, že pro tých stredovekých ľudí ty museli, veď to bylo diablové plemeno, ne? Že si zober, že to je stigma, která tu prostě vznikla v tom období a nikdo si to jako, že my jsme tu všetci rozumní ľudia verím tomu, ale pritom nikdo z nás si nerozklučoval tuto věc, že ta to, proč romovia jsou na okraji spoločnosti a jsou vnímaní jako periféria, je kvôli prvotnej veci, že oni boli vnímaní po vstupe do Evropy ako konkurencia. Jednak pre vznik keď v tom čase vznikali v Európe uh, tie, uh, mes, uh, ako sa im povie cechy, přesně, Vznikali cechy, ktoré si velmi dali záležet na tom, aby nikto jiný tam nebol. A teraz, si, keď si zobereš tú kočovnú skupinu, která přišla s nějakým remeslom, buď to boli kovači, alebo já ja neviem čo, tak ten cech sa postaral o to, aby ich vyhodili z územia. To je jedna konkurencia a druhá konkurencia bola církev, protože ženy si namiesto kupovania odpustkov pri spovedi išli si poradiť od, od, ženy, od Rómky, dnes by sme ju nazvali, ktorá im iba psychohygienicky mohla niečo psychologicky porozprávať. Ako, a dnes to môže byť označované jako veštica. Tak ale ten, ten hodnostár cirkevný sa určitě bál, že no pozor, tak jako, že tuto, to mi bude platiť. Nebude to Tak, a už to boli čarodejnice, které bylo treb, bolo treba podpáliť. A to sú, a koľko je to storočí a my tu žijeme v rovnakom vlastne svete, v plnom predsudkov, hlúposti, nedokážeme, nedokážeme odstúpiť, odklúčovať sa od niečoho. A vnímame rómsku kultúru ako niečo, niečo a priori, čo sa rovná, že, že osada rovná sa chudoba, rovná sa romská kultura. A to je ta největší hloupost, že toto by bylo super, keby si společnost vo všeobecnosti osvojila, že romská kultura nerovná se chudoba, nerovná se vyloučená nějaká mar marginalizovaná skupina a že tí lidé, kteří žijí v takýchto biedných podmienkách, podmínkách, jsou výsledkem sociopoliticko-ekonomického nastavení, které se týkajú ale štátu. ne nás všeobecnosti. Inak, prepač, a to, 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 čo si povádá všetko, je prostě úplně úžasné. <laughs> a len, len mi to připomenulo, jak jsme v Romůském muzeu vlastně čarovali knihu Brnok. Jsme ju zjedli. <laughs> A jsme ju čarovali. A teda všetci traja. A uh, vlastně výsledek toho, uh, lebo se bavíme teda o tom, že to bylo prostředně současné umění a tak dále, já ja jsem dostávala asi milion sms že to jsme nemysleli vážně, přece jsme fakt začarovali Katarínu Šedu. Takže oni to mysleli jako totálně vážně. <laughs> to my samozřejmě jsme to jako, že to bylo sa sarkastické právě jako práce s tím stereotypom. A lidé, uh, akademici... <laughs> kteří jsou všetci na té scéně, tak jakože velká většina veľká mi úplně zhrozně písala, že to si nemyslíme vážně, že my tady jako fakt čarujeme. A na vysvětlení, my jsme vtedy iba všetci v této trojici uh, žrali vybrané pasáže z knihy Katariny Šedej, to byl Brnox, ten slovníček, a některé pasáže, které jsme chceli jakože nějak kritizovat, tak jsme vytrhli list a zožrali ho. To bylo celé. Davide. Já jenom ještě, uh, jo, jedu, jo. Um, vůbec jsem netušil, že jsi tak dobrá, ty víš, s kým by jsi zrozuměla. S Tiborem Židou, on je taky takový no, tak, na tu historii, no. že? Já vás, no, tak si musíte pokecat. A um, uh, já už vlastně tohle, jako, to je celá řada faktorů, jo. I to, že opravdu... Um, ta společnost za tu dobu z nás opravdu udělala jako tu nejchučí, ty nejchučší obyvatele. Jo? To prostě tak, jako je, že potom si to, proto si to potom spojují prostě s chudobou, to romství a podobně. Ale co je absolutní jeden jediný příklad za všechny, co prostě popisuje celou tuhle tu situaci, je právě tahle ta šedá třeba. kdy prostě je to odpad, ale pro Romy, ale pro českou společnost je to něco, co musíme ocenit. A to je neuvěřitelný. To je tak strašný. A uh, když jsem se potom bavil, měl jsem tu příležitost se bavit s lidmi. Třeba Jirka Havelka, který režíval, režíroval Gače vedou do nebe, tak jsme se o tom bavili a on vlastně tu cenu předával. On předávali tu magnéní, to jsem nevěděl. A my jsme se o tom vlastně jako bavili. A, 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 byl z toho vlastně jako rozčarovaný, jo, že vlastně řada lidí nad tím vlastně jako nepřemýšlí, jo, nebo že prostě si to ne, nepřečetli něco, prostě tady někdo dostal ocenění, já mu ho mám předat, Jo? A tak dál. Protože se nás to netýká. To není, že ty lidi jsou a priori špatní, nebo že jsou prostě uh, rasisti, nebo to vůbec ne. To je přesně to, o čem jsem hovořil už hned na začátku. Že prostě se nás to netýká, tak je vlastně to jako v pohodě. A my si tohle dovolíme. A vůbec nám nejde o hlasy těch, kterých se to jako dotýká. Prostě nás... A to není, že bychom mlčeli, že bychom na to nepo... ne... neupozorňovali. Prostě to jenom nikoho nezajímá. A proč? Protože nemáme politickou moc, protože nemáme uh, ekonomickou moc, protože prostě všechny tyhle ty moci nemáme. <laughs> A nejlíp to prostě popsal Václav, ha Václav Havel, že jo, bezmoc jako... Um, um, teď já jsem přesně věděl, že to, že, že to řeknu špatně. Uh, ano, tak. Uh, mě to totiž napadlo v, uh, v, angličtině. A to je přesně ono, jo? že prostě my samozřejmě nějakou zdánlivou moc máme. Jo? když se spojí neziskovky, když se spojí osobnosti, když uh, to, to, tamto, ale zdaleka ne takovou a to prostě o tom nás historie přesvědčuje, že když prostě 20, 30, 40 let na něco upozorňujeme, bojujeme a ono to stejně jako se s tím nic neděje, jenom se to prohlubuje. Je to mnohem horší, jo? že za pár let se nám zdvojnásobil počet sociálně vyloučených lokalit a, tak, a, a i vlastně počet lidí v nich žijících. No tak to je samozřejmě jako pak, co se dá jako dělat. Jo? Tak, teď je možná vhodný čas na prostor pro otázky z publika. Na začátku jsme neřekli, že samozřejmě otázky mohou klást i lidé, kteří nás sledují ve streamu. Každopádně nejdříve dáme prostor tady v publiku fyzickém a v případě, že se objeví i otázka v prostoru online, tak nám tady kolegyně ten dotaz přečte. Tak. Nebojte se. <laughs> tak možná ještě než promýšlejte. A já možná jenom řeknu, že jsme opravdu uvedli krásný příklad vlastně určité pasti kulturní nadřazenosti právě s Brnoxem Kateřiny Šede, který oceněn magnézií literou, ale kritizován široce romskou komunitou, jak tedy umělecký tak i vlastně jakoby ze zdola třeba v prostoru sociálních sítí. Ten hlas už nebyl vlastně v těch médiích ani v té společnosti vyslyšen. Pomohlo to někomu? Tady ta moje poznámka k nějaké otázce. Můžeme možná třeba dát další otázku a dát vám prostor, abyste si to promysleli a v okamžiku, kdy bude nějaká otázka online, tak jsme připraveni ji položit. Tak my máme možná, pomalu se teda chývíme ke konci, když není ještě úplný konec. A otázku, kterou bychom možná teď mohli položit, tak se týká vlastně, my jsme se tady dotkli příkladů negativních, částečně možná lehce i pozitivních, které zmiňoval David v kontextu nějakých dobrých příkladů změn ve vzdělávání, ale napadnou vás ještě jiné dobré příklady, příklady dobré praxe, které se týkají právě prolamování bariér, prolamování toho, že, toho o čem prostě hovoříme? Takových aktivit je celá řada. Náš největší problém, ale já zase jedu do negativity, ale, ale je jich opravdu hodně. Jenom náš problém je, že to jsou projektové věci a to se musí změnit, protože když máte projekty na rok, na dva, i když na čtyři, a to už se bavíme o tom, že to je hodně pokrokový, když jako máme čtyřletý projekty, a ono to skončí a pak tu praxi, ten stát, to město, ta instituce prostě nepřevezme. No tak se to dělá, jako nechci říkat úplně zbytečně, jo, ale to je, to je na tomto frustrující, že vlastně my, a máme dotaz. Musíme do mikrofonu kvůli streamingu, aby to slyšeli i diváci. Omlouvám, online. já se představím, já jsem teda ten Michal Miko, kterým jste se tady bavili několikrát. Dobrý večer všem. A někdy David jako vlastně k dotazu, jak jsi, jak jsi, zmínil, že existuje jako prostě v rámci grantových výzev nebo i v rámci jako evropských sociálních fondů, jako projekty, které fungují dva, tři roky. Ale jak můžeme, nebo jak můžeme ovlivnit společně nějakým způsobem udržitelnost těch projektů a jak donutit vlastně jako na lokální úrovni nebo na národní úrovni ty lidi přemýšlet jako udržitelně? Ja skočím Davidovi do uh, do reči, do tvojej otázky, že podľa mňa ten príklad, že jak je vaše Kamoro a slovo 21. Hej, že ako to je podľa mňa práve príklad dobrej praxe, je to jeden z najúspešnejších festivalů, jedna z najakcií v Prahe už roky prepája ako majoritu tak minoritu v slove 21 robia či rómovia, či neromovia. prostě vznikla okolo toho celá komunita. Já si myslím, že to je ten nejlepší příklad právě jako výborný program. Já si, já si uvedomujem, že ty budeš možno proti, ale podle mě toto je ta cesta. Jako... Já nejsem proti, protože Festival Kamuro je, je zásadní kulturní akcí jako prostě v rámci centrální Evropy a vlastně celé Evropy. Ale jde o to, že je to taky jako grantově laděná jako akce, která je závislá na dotacích a ta udržitelnost tam není jasná. Jako když se skupina jako prostě lidí, kteří jako rozhodují nebo, nebo, nějakým způsobem jako přidělují hlasy tomu projektu a řeknou, že to nepodpoří, tak Hamura jako nebude. To není udržitelnost. Udržitelnost je, jak, jak jako vytvořit nějaké podmínky pro to, že ty projekty, které se implementují, tak jsou brány jako jistota pro další implementaci v budoucnu. O to mě jde. To je něco, co jsem právě jako zmiňoval, když jsou nějaké projekty pro školství, to školství by je potom mělo, pokud to je prostě přebrat, ano, má je financovat a v těch školách potom jako provozovat, protože to je dobrá praxe. Pokud je to něco v kultuře, stejně tak, pokud je to něco ze sociální oblasti, stejně tak. Jo, ale nám se často stává, samozřejmě některé se, no, že to je zase ono, jo, to je takový jako My převezmeme třeba dobrou praxi teď my jako Česká republika, ale my to tak okleštíme, že z toho uděláme takový paskvil, na který potom nadáváme úplně všichni. Jak ti, kteří, pro které to má být, tak ti, kteří to potom jako mají provozovat. Jo? A, a, to je na tom jako taky to, to frustrující. Takže tím se zabýváme my, vy a všichni v tom nezisku vlastně celou dobu, jak tohle jako změnit. To je těžký. Tak jedině zoštatnit potom jako muzeum romské kultury. Kde by bylo dnes muzeum romské kultury, keby bylo stále jako neziskovka, keby jich štát přibral pod svoje muzea, keby netvorili součást jako štátnej nějakej, nebudem hovoriť, že ideologie, ale prostě je to pod štátom raz a navždy a raz a navždy ta sběrka tam už bude. Že potom asi jedině zoštátňovat. Možná, uh, možná to není jenom o zesnátňování, ale celkově skutečně o tom jako pros, uh, procesu financování a nejenom vlastně projektu, které se týkají vzdělávání kultury, ale umění, ale vlastně ta Uh, jejich cykličnost vlastně vůbec nesleduje vlastně vůbec grantových programů, jako potřeby vlastně projektů, uh, individuality a vlastně i tu jinakost o tom, o čem jsme hovořili vlastně úplně na začátku, že každý z nás je jiný a každý z nás vlastně potřebuje uh, vlastně mm, prostě jiný rytmus, jiný způsob práce a tak dále. A vlastně to bohužel. V tom systému stále ještě není. a e, Znám sama e, z různých projektů e, dobré příklady. Příklady například dnes už neexistujícího programu Agosto Foundation, který vlastně právě dává důvěru, plnou důvěru, dával plnou důvěru vlastně spolku organizaci v tom, co vlastně e, na, se s, s patřičnými prostředky, který dostal, tak udělá. A e, bylo to právě bezestres a vlastně s tou důvěrou. A ta důvěra vůči těm příjemcům grantů vlastně e, není. No. A to se netýká, to se týká e, širokého pole, ano pokud ještě se třeba bavíme o kultuře, tak jsou oblasti, jako je třeba ta sociální oblast, kde se myslí na to, že tam musí být zaplacený lidi. Pokud se bavíme o kultuře, tak tam se na to vůbec jako nemyslí. Tam nejlépe, kdyby to dělali všichni zadarmo, anebo za pár korun. A to samozřejmě potom dělejte profesionální umění, umění, na který prostě budou chtít davy, když vlastně je jedno, jestli na to ten grant máte, nebo z toho uděláte doma v obýváku, protože prostě ty lidi stejně na tom musí dělat zadarmo. Jarmo, to je, jako bych řekl, pokud se bavíme o umění a o kultuře, to je jedna z nejpalčivějších věcí, kterou prostě jako vnímáme, že je to hrozně podhodnocený. Ty umělci jsou opravdu hodně podhodnocení a, a, těžko se jim tady žije, těžko se jim tady přežívá. Máme otázku z publika, teda z našeho online publika, tak já poprosím kolegyni o přečtení. Jo no, a, tak dobrý večerník Budaj a, nám poslal otázku a myslím, že nás znova pošlaly do těch imaginačných imaginačních rovin dnešní debaty. A, dobrý den, měl bych otázku pro všechny hosty. Problém Romové versus většinová společnost. Všichni Romové i lidé z Majority vědí, co za tím všechno je a je to mix různých věcí. Posledních 20 let se o tom pořád bavíme a opakujeme, co by lidi z Majority měli dělat, co si uvědomit, co změnit a tak dále. Nic se neděje. Moje otázka tedy je, neměli bychom zkusit tedy jinou cestu, například více radikální. Co si o tom myslíte? Tak pojďte radikálně. Tak já jsem stále hovorila, že my jsme Romana Kalepantera, ale jako my jsme vlastně měroví Romana Kalepantera, <laughs> že my bojujeme cez umeně, tak ale a doufám, že to je dost radikálné. <laughs> Nevím, no. ja tak radikalismus alebo být radikálny, hmm, přesně to je jedna vec, ale já ja si myslím, že v prvom rade každý by mal ísť na to nejako nejako po svojom a toto je také, také vypnutie k tomu, že poďme niečo urobiť, ale čo? Akože keď, my, keď, to zůžím na tu romsku tému, že na, nás, akože čo by mali Rómovia urobiť, veď ako zase kritická voči nám vnútorne. Veď my sa nevieme spojiť, my nevieme mať jeden jednotný názov. Dobre, máme, máme, hej, budeme sa tváriť, že tie tri hlavné insignie máme, ale nie sme národ, nemáme rovnaké veci, ako má ta majoritna. A podľa mňa, čo by sme mohli spraviť, je to, aby sme presvedčili majoritu, a to sú práve takéto debaty, alebo ten, ten trend toho vizuálneho umenia, čo se snaží robiť, že vlastně ta romská kultura je perfektná, alebo špecifická, ona je i perfektná i špecifická, ale perfektná by mohla být jako pre tu majoritní v tom, že by ich, že by mohla ukázat, akým chybám sa dá vyvarovať, alebo že ako je vůbec možné, že tu v tomto čase existuje nějaká kultura, která nikdy nebola uh, nebola ako keby národom a nemala nemá písané dejiny. Nemá svoje samostatné písané dejiny, nemá nič kodifikované, kvázi ako majú jiné národy, alebo územia, alebo neviem čo. A napriek tomu je tu stále ta kultura v něčem velmi podobná, že když se stretne Rom z Čech, z Slovenska, z Polska, z Holandska, z Maďarska, z Rumunska, to je jedno, prostě najdu tu spoločnú reč a cítia sa veľmi podobne, že ja som to sama zažila na prvom takomto medzinárodnom stretnutí, předtím som sa s Romami mimo svojej rodiny vôbec nestretávala a já ja som fakt mala v tom Polsku Malgožaty, Mirgy, Tás, dnes jsme ju spomínali, to je tá, čo zastupuje v súčasnosti Polsko na Benátskom Bienále. Mala pocit, že som prišla domov, kde bolo rovnaké jedlo, voňalo to tam rovnako, prostě velmi podobné vzťahy, typy, hierarchia, štruktúra tej rodiny, toho, ako se k sebe správajú, alebo čokoľvek. Proste, a je to, je to tam. A podľa mňa, že v dnešnej době, keď sa rozprávame viacej o identite ako o národnosti, je práve ta rómska kultura tým špecifikom pre tu majoritu, že mohla by být tým príkladom, že ako je to možné, že aha. Zásadně nesouhlasím s tím, že nejsme národ, jsme a, a děkuju Michale, jsme dva, ne to je jedno, prostě jsme a... Uh, uh, ale zpět k tomu dotazu, který zazněl, já jsem proto být radikálnější. Ten smířilvej způsob nám prostě nezafungoval a ten smířilvej způsob je v tom, že chodíme, prosíme, chceme spolupráce, stejně uh, nás potom vždycky Nějak vyšachujou <laughs> a tak dál, a tak dál. Já neříkám, že to dělat dál nemáme, že nemáme spolupracovat, že se nemáme o to snažit, ale nemáme tady tu radikálnější odnož. A teď radikálnější, jo, prosím vás, nevyzývám ano, přesně, hned to uvedu na pravou míru. To je třeba to, že my už máme tak významné osobnosti romské a ty osobnosti mají tolik významných. Přátel, kteří nás dostanou úplně kamkoliv si řekneme. A když prostě nesouhlasíme, aby dostala ocenění šedá, tak prostě příště máme udělat to, že prostě máme dostat lísky na to vyhlášení a udělat tam prostě halo. A když prostě dostane nebo má dostat Český Olva prostě film Bastardi, nebo jsou minimálně nominovaný, tak se tam prostě máme dostat a máme tam zase udělat jako show, Prostě musí to být viditelný, musí, jako, takhle, myslím jako radikál, nic neničit, nikoho nenapadat, ale být prostě viditelný a dát o sobě jasně dát, jako vědět, že takhle ne, že prostě s tímhle nesouhlasíme. A ne jako národ. Ale jako ty lidi, který tam zrovna stojí, protože i v českém národě máš lidi, který bastardy milujou, a máš lidi, který bastardy nemilujou. A tak se k nám připojí jenom ti, kteří bastardy, bastardy prostě nemilují. jo? Že to nemusí být jenom Romové, ale dokážeme se tam dostat. Myslím si, že tohle je něco, co nám chybí, ta viditelnost. Dostat, dostat se tam, i když nás tam nepozvou. Jo? Dostat se do toho živého vysílání, i když tam o nás nikdo nestojí. Protože to je něco, ale kdy, kdy jasně jako deklarujeme ten svůj, protože oni, oni ví, že s tím nesouhlasíme, ale je jim to jedno. No tak my se tam musíme dostat a musíme vám dát jasně jako vědět, že ne, tohle je přes čáru. A koho to nakonec limituje, nejsou oni. Jsme to my. My versus jiní, ano. <laughs> Já bych tomu možná dodala jenom, že teď dobrý příklad na podobné téma bylo právě poničení, údajné poničení, vlastně jenom označení obrazu uh, Van Gogha v návaznosti na ekologické problémy, kdy vlastně, uh, myslím, že to byl Bohumil Kartous, kdo řekl, že se diví, že mladá generace vlastně umělců není vlastně mnohem radikálnější vzhledem k tomu, do jakého průšvihu se vlastně dostáváme. Tak tady jako jsme na podobné ploše vlastně. ten obraz byl za takže vlastně to bylo ještě úplně, to bylo jako vymyslené, to byl totálně krásný artivismus. Byly to Kitky, Kitky už budeme pozrat v muzeu, prostě pěkně za sklom, na to, prostě jako nezničitelný obraz. Takže vlastně jakože iba mediálné, a vlastně stejně bylo plno kritik na to, já jsem skočila ti do řeči, tak se omlouvám. Davica, ne, Davica bojí, ale nie, ne, nebudem to tu rozvádzať, to si nie. já ja som iba chcela povedať, že pre mňa bude vždy radikálnejšia cesta a rozprávať o tých veciach, ako vyvíjať nejaký in, in, tu inú formu tej, toho nejakého radikálneho prístupu a sme toho svedkami, že to umenie um, s tým vie pracovat. A za mňa úplne najradikálnejšia vec, ktorá môže byť v rámci nás a v rámci tých druhých, jako keby tej majorita versus minorita, a teraz vo fokuse na romskou kulturu, je fakt, že si všetci uvedomíme, že najväčšia, úplne, že najväčšia hviezda nemého filmu Charlie Chaplin bol Róm. A to stačí, hej? Že to stačí. A je to, kolko je uh, po jeho smrti, my sa to dozvíme teraz, jakože nie je my tu, ale spoločnosť. A máme možnosť si pekne akože pozrieť všetky tie filmy, které urobil a vidieť tam tu jeho romacitu. Tu identitu tu te to, jeho to ako sa preskupovalo to rómske na čo my môžeme a e, darmo budeme akože teraz tu plakať že nemáme dostatok historických našich rómských artefaktov ako ktoré by sa vzťahovali k dejinám, k našim rómským dejinám ale máme najväčšiu akvizíciu v podobe Charlieho Čeplina. to teraz to bola postava majoritného sveta a zrazu patrí Rómom hej že to sa mi páči. tak o... Máme půl osmou, možná to bylo hezké zakončení celé té naší debaty. Tímto bychom vám chtěli poděkovat za účast jak fyzickou, tak i virtuální. Zároveň, pokud se kdykoliv budete chtít vrátit k našemu záznamu, tak najdete na stránce tuke.tv. Uh, samozřejmě děkujeme i našim partnerům, přičemž uh, tím důležitým uh, je americká ambasáda a program Alumni um, Engagement Innovation Fund. Tak, takový komplikovaný název, který vždycky popletu a který právě nám tu důvěru uh, poměrně dával a dával a za to jsme rádi a Alica možná něco dodá. No já možná jenom poděkuju tak jako Šárka, že jste přišli, že jste vnímali a doporučuji opravdu si ten záznam třeba projít znovu, protože tady dneska zaznělo hrozně moc um, zajímavých, důležitých a moje, věřím, že i vaše myšlenky dál vedoucích um, vašich myšlenek, našich hostů, takže děkujeme, že jste přišli a že jste byli s námi a přejeme krásný večer vám všem. Děkujeme. Taky děkujeme. děkujeme, hezký večer.